nižší soutěže, chtěli jsme v týdnu, aby hráči měli herní zátěž, ty, kteří nehrávali. A druhá věc je, že jsme chtěli vyzkoušet naše talentované dorostence, který s náma teďka týden trénujou. Takže já bych řekl, že zápas splnil účel, protože zahráli jsme si, bylo tam spoustu pěkných akcí a zvítězili jsme a hlavně nikdo se nezranil, takže jsem rád, že jsme to nějakým způsobem absolvovali. Na druhou stranu musím říct, že spousta hráčů mělo dneska odpoledne volno, který opravdu hodně hrávali, takže měli klid. Ale já jsem spokojený jak s hrou, tak s tím výsledkem.